Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z World of Warcraft a z Gelvinova dobrodružství. Jsem se koukal, že tady nemám už žádný quest, takže to zase tak slavně v tom Lochmoranu nevypadá. Teda je fakt, že ještě nám zbývá tahle část Lochmoranu odkrýt. Tady ještě jedna nějaká základna, nějaká stanice nebo nějaký post prostě. Ale zase nevím, jestli tam má cenu vůbec chodit, vzhledem k tomu, že nám zbývá jeden poslední level. Tady máme quest, teda ještě jeden v Telsamaru, tak se podíváme, co je to zač. Resupplying Excavation, no tak to nás myslím, že zavede přímo právě tam, kam jsem teďka ukazoval. Oni tam jsou totiž nějaký vykopávky, že jo, trpaslíci rádi kutaj kopou a jsou tam nějaký archeologické vykopávky, takže povezeme výbušniny, no super. Tak snad nevyletíme do povětří, než tam dojdeme. A jasně. Jo, no my vlastně teda, co jsem se tam tak dočetl, tak asi nepovezeme, on je někdo poveze. A my máme dohnat. Ty, co vezou ty výbušniny. Takže oni jsou hoši asi tady někde. Ježiš, já mám taky pocit, že si to pamatuju, oni se tam někde někdo přepadl, nebo se jim to rozbilo, nebo něco takového. A my je budeme zachraňovat, tady je pak ten, tady vykopávají, ty jsou ty vykopávky, tam byly zase, mám taky pocit, vždycky trogové. Jenom možná trošku upravíme hudbu. Lehce. Já miluju tu hudbu z toho Vovka, to je tak úchvatný, to bych mohl poslouchat furt, no taky to poslouchám skoro furt, že jo, mám stáhnutý soundtracky, takže hudba úplně úžasná. Ta nostalgie z toho je taky bomba. Tady jsme to celý prošli. Ježiš, co to je tohle? To je malej černý beránek. Toho já ještě nemám v Pet Battles. Vím, že já ty Pet Battles taky nějak moc extra nehraju, že jo? Já nevím, mě to nějak nezaujalo. Tady mám... mám tady tu Onyxia Velplinga, Panther Cup a Murkabla. Murkabla, ten byl, myslím, že z nějaký... Z čeho on byl? On byl, myslím, že za ten virtuální lístek na BlizzCon. Jo. Za virtuální lístek na BlizzCon byl, myslím, že no. Kdysi jsem si ho koupil, takže to máme a... Jo, já jsem v podstatě tam nehraju. Ne? Já nevidím ten smysl v tom trošku moc. Jako mě to uniká nějak, co bych jako s tím měl dělat tam. Bo k čemu je to dobrý? Murkablo 2011, no, tak to bylo z BlizzConu, v listopadu. Huldar a Miran, tady hoši převážejí výbušniny. Hoši, kde máte koně? Nebo berany spíš? Co? Nazdar. Bude to chtít víc než přepadení Dark Iron trpaslíků, aby zastavili tuhle dodávku. Wow, ale jeden zradil nějaký Sean, budeme mu říkat Sean. Je zradil, sympatizuje s těma Dark Iron trpaslíkama, takže zradil. Už rok s nima spolupracoval. Wow. Dobrý no. Achievement, 100 questů. To je paráda. Jasně, dobře, no tak musíme tady zase asi, že musíme chránit, já myslím, že jim to ukradli něco z toho ještě, ne? Ne? Neukradli? Dobře. A musíme teďka ochránit. Dobře, tak on možná, proč jde, možná jde pro nějaký, pro pomoc, nebo pro berany, nebo pro něco. A my teda, sakra. Už na nás útočí.
na nás útočej. A už doutočili. Oh, tamhle! Sean! Ty zrádce jeden hnusnej. A Ambusher. Mám na ně zautočit? Co? Nebo oni zautočí na nás? Nebude... A, už na nás útočej. Tak jim dáme co proto, než sem přiběhnou, tak budou mrtví. No, tenhle určitě. A tenhle taky. Výborně, skvělá práce. O zrádce jsme se postarali. A... Myslím, že... Počkej, to už je všechno, jo? Tak, jo, to už je všechno. To už je všechno, to bylo teda fakt úžasný. Sakra, já jsem si možná... Já přemýšlím nad tím. Přemýšlím nad tím, nevím. Možná mi dejte vědět v komentářích. Ne, možná by to za to stálo. Zbavit se všech těch headloomů. Tady. Zbavit se všech těch věcí. A mít jenom fakt normální věci, které najdeme. Protože to je docela nuda s tím, ne? Záleží na vás. Mě to nevadí. Rychle vylevlujeme. Počkej. On je Brewfest. A byl pirátský den, sakra. A teď ještě začal Harvest Festival. No počka. Jak jsme na tom s Brewfestem? Kde to je? World Events? Brewfest. Jo, jsem na tom hodně špatně s Brewfestem. Takže já si asi... No to je jedno, to nesouvisí tady s tím. To je jedno. Prospektor Iron Band, tento tady šéfuje, tento mu tady velí a... No jo, hoši, měli jste tady zrádce. Co si vezmeme? Hele, tohle si vezmeme. Spirit. To se vám sice moc úplně nehodí. Drž si pracky ze zboží. Našli tady nějaký neuvěřitelný artefakty, ale trogové, ne koboldové. Jsem říkal koboldové? Asi jo. Trogové to tady obsadili. A musíme najít nějaký v tom, na tom nalezišti, find the upturned giant. Jo, nějaký artefakty jsou tam ještě. Oni se stáhli z toho, ježišmarja, sloup mě tady porazil málem. Oni se stáhli z toho výkopu, tady z těch výkopových prací. To je docela, ta architektura, to je pomalu jak od nějaký nagy, od nějakých nag nebo něčeho takového. Jako titánská architektura to není, titáni to nebyli. Ale je to zajímavý. A samozřejmě, ne? Ještě máme dojistě nějaký artefakty, nějaký idoly tam jsou. A to ukradli přímo trogové, takže budeme muset zabíjet asi trogy. Proč se mi nezobrazuje vpravo tady? Vidíte to? Tady vpravo? Když na něj najedu, tak to zase zmizí rychle. To opravdu nevím, čím to je. To už jsem si všiml několikrát, že to takhle zlobí. A otázka je, co to dělá, jestli to dělá nějaký addon, což je blbost, protože těch addonů nemám za stolik. A navíc všechny addony, co mám, tak už je mám fakt dlouho, jako. Myslím takhle, jako, že používám už hodně dlouho. A nikdy s nima nebyl sebe menší problém. Takže pochybuju, že by některý z těch addonů takhle něco takového dělal. A tady je druhej. Ježiš, to je boss Galgoš! Boss Galgoš! Zorbire, boss Galgoš! Nemám health. Ne, tohle jsem chtěl. Sakra. Já jsem spanikaril, zvážko jsem úplně co jinýho. Málo jsem se zabil. Zabili jsme bosse Galgoše, co z něho padlo? Nic pro nás. Tady by měla být, tady je měď. Zemři, šamane.
Tady je měď, tu si natěžíme, ještě by tady měla být někde jiný. Jo, to je cín už. Tin. No, počkej, ale kde máme brát teda ty druhý artefakty? Takový ty, co máme hledat. K čemu je tohle z toho? Enhance some of your spells. Aha! Jo. Ježišmarja, to Warlocka jsem ještě fakt nehrál nějak důkladně. No v podstatě mi to teďka k ničemu, protože to jenom podporuje vyvolávání démonů, pak, což je jediný kouzlo z těch, který to podporuje, který mám, pak Demonic Circle, Teleport, Seat of Corruption a Soul Swap. Ani jedno z toho ještě nemám, takže mi to k ničemu v podstatě. No. Warlocka jsem hrál jedině za Hordu kdysi. Ještě na Draktulu. Ještě tam furt je. Jak on se jmenoval? Alastair to byl. Nemrtvák. Myslím, že level 26 jsem s ním dal. tak to je hezký. To je krásný. A to tady nebejvalo, Ta socha svobody. Takový malý easter egg. To je dvojitý easter egg, jo? Jednak samozřejmě socha svobody, že jo? Takže, že bychom se jako, že Azeroth je vlastně země, co? Možná? To je spíš ze srandy. Ale druhý easter egg je vlastně na planetu Opis, že jo? Když na konci, spoiler alert pro film z 60. let, nebo z 60. let. Kdy na konci na té pláži zjistili, že vlastně to není nějaká jiná planeta, ale že to je země, kterou ovládly opice. Takže takový dvojtej easter egg. Jo, a druhá věc, kterou jsem si říkal, sakra. To jsem si říkal, když jsem to hnedka dotočil. Že možná bychom nešli do Wetlands. Ale možná bychom šli do Red Ridge Mountains. Sakra, to je 15 až 20. Tak je to asi vyřešený. Tak do Red Ridge Mountains asi nepůjdeme. Proč jsem chtěl jít do Red Ridge Mountains? Protože je tam skvělej quest. Skvělej chain quest. Opravdu bombastický. Je to quest v podstatě jako Rambo. Jo. V hospodě tam v té vesnici někde ve sklepeních probíhají boxerský souboje. A vlastně vy musíte, máte za úkoly tam, jednak je tam nějaký důstojník ze Stormwindu a jednak máte za úkol, on vám dá za úkol znovu sformovat speciální jednotku takových bláznů, kteří by tam bojovali s orkama, kteří to tam trošku zaplavili, ten Red Ridge Mountains. Oni tam vždycky byli ty orkové, že z Black Rock Mountains se tam dostávali, nebo z těch z Burning Steps, ale teďka je to fakt katastrofální. Jo, já jsem to měl jenom inspected, aha, tak to jo. Tak to jsem si jak přečetl. No a vy vlastně dáte dohromady celou tu jednotku, včetně Ramba. Rambo má samozřejmě ten svůj skvělý červený šátek na hlavě. A má ten svůj obrovský nůž. Level 20, ding! A zabijí tam orky po desítkách, po tuctech pomalu. A vlastně je tam jedna mise, kdy musíte získat tanka, jedete tam tankem a vraždíte tam ty orky a všechno. Takže to je fakt skvělý chain quest, skvělá questová linie, kterou tam můžete najít. A to se jim opravdu povedlo, to přišlo z Kataklizmu, to tam dřív nebylo, to se objevilo až v Kataklizmu. Ale počkej, tady ještě nějaký někde quest. Ještě někde je nějaký quest tady. Kde je tady quest?
No, takže jsem si říkal, že bychom zajeli do toho, že? Do Wetlands, teda do Wetlands, do Red Ridge Mountains. Ještě není to nahoře někde třeba, jako? Podívám se nahoru. Ne, tady to není, tady nic není. Protože ten quest je tam fakt super, ale že vzhledem to, že to je 15 až 20, tak si myslím, že to nemá cenu, jako zase. Já si myslím, že to nemá cenu. Tak to musíme obejít, zase tam je quest. Už ten quest nenechám. On je v podstatě k ničemu, jo. Že stejně teďka, co uděláme, hnedka jak to tady dokončíme, tak ne, že půjdeme do Wetlands, ale my pojedeme do... Ne do Stormwindu, ale pojedeme do Ironforge. A v Ironforge se moc nezdržíme, protože musíme jít do Umbersteel Ranch. Na Umbersteel Ranch. A v Umbersteel Ranch je... Turima se tam myslím, že dostanu asi, co? Asi jo. A v Umbersteel Ranch je... Riding Trainer. A Riding Trainer nás naučí, jak jezdit. Takže budeme mít svýho mounta. Což je paráda. Budeme moc konečně jezdit. Což se hodí, protože nebudeme muset všude chodit pěšky. Hele, quest. Co to je? To jsou zase ty ukradené dokumenty, ne? Jasně, Explorer Rosslík 4/6. No, škoda, nebudeme schopni všechny najít. Tak, odezdáme tady quest. No, ale asi si to obejdeme a zajdeme do toho, ne? Zajdeme do The Far Strider Lodge. Tam jsou elfové. To je elfská... Takový elfský outpost, taková elfská základna. Aspoň abychom měli toho lítáka. Tak, co se 4,99, no tak se vezmeme tohle. Dobře, doufám, že nebudou chtít žádný follow-up, žádný další pokračování. Nechtěj, super. Dobičkej, chtěj, tady. Co chceš? Jo, do Far Strider Lodge. Hele, super, já tam zrovna jdu, tak si to vezmu. Co tam mám dělat? Mám se promluvit s Marekem Ironheartem. Počkej, to doma asi to nebude nejlepší, bude lepší vzít vrchem. A jsem to tady před... že jsou tam nějaký lovci, kteří by mohli být na tom stejně jako já. Cože? Že mají prostě lovce, že jsou tam lovci, kteří rádi zabijí. Jako já, Warlock. Tady obejdeme tady ty kočky. A půjdeme, hele, důl. Na důl se vykašleme. A půjdeme tady přímo do Far Strider Lodge. No, výborně, tady je další důl. Tady je další důl. Šli jsme další důl, tady. Cín zase. Ten cín je, já nevím, ten cín je k ničemu víceméně. Z cínu co uděláte? Nic neuděláte, akorát bronz. Ten bronz je víceméně taky k ničemu. Prodat se to nedá pomalu. A v podstatě z toho nic moc nevyrábíte. Nejlepší je měť, no. Takhle ze začátku. Měť se prodává za slušný prašule. A jde z ní dělat spousta věcí takhle do začátku, no. Tak, Far Strider Lodge. Tam si výborně, tam je líták aspoň. Ježišmarja, tady na mě skáče Bobcat. Bobe, neskákej. Co tam skáčeš, Bobe? Jo, počkej, hele, my máme skinning, co? No, výborně. Tak. No, a... Si zajedeme do... Do Telsamáru, pojedeme ještě do Telsamáru.
Nepojedeme teďka, protože pojedeme rovnou do Ironforge, tady to utneme, ukončíme, zakoňujeme, tady jsou další questy, ale na ty questy, kašleme na ty questy. Pojedeme do Wetlands. Tady na, do toho Samáru teďka nepojedeme, protože pojedeme, kde je ten quest? Tamhle. Rovnou do Ironforge a utneme epizodu a pak se zase napojíme, když pojedeme zpátky do Tel Samáru a pojedeme do Wetlands. Takže jasně, Horalové mě jsem se postil, tady je questů. Tady je questů, což o to, oni by se možná ještě asi vyplatili ty questy. Ale ne. Pojďme do Wetlands, pojďme rovnou do Wetlands. Takže směr Ironforge. A směr příští epizoda. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z World of Warcraft a z Gelvinova dobrodružství. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.